Takže čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa a dneska se společně podíváme a zareagujeme si na to, co si slečna tady o sobě prostě v podstatě myslí, nebo jaký má vůbec nároky na mužích. Vím, že plno lidí už na to reagovalo, samozřejmě plno reakčních kanálů, jako je třeba i Sibiřan, nevím jestli jste, to už jako nevím, já vím, že občas sleduju toho Sibiřana a dneska se na ní společně podíváme, protože mám nějakou potřebu prostě k tomu něco říct. Takže užívejte, dejte si nějaký dobrý chálec a jdeme na to. Jako první videjko tu máme důkaz, že sebevědomí mění vizáž a je sexy. Tak se jdeme na to podívat, jak až moc je to sexy. Tak jo, hele, uděláme to jinak, vydržte chvilku a uvidíme, jak budu sexy já, jo? Tak jo, tohle byl menší úryvek jenom z toho, ale to není moc toho, to jsem si chtěl udělat jenom jako takovou prdel z toho, ale pustíme se do těch jiných věcí, které mě trošku štvou. Na jednu stranu chápu, na druhou stranu nechápu, ale hele, pustíme si to a jdeme na to. Tak jo, tohle je teda první videjko, na který já bych chtěl zareagovat. Jaký má tady Tereska standardy? Já mám standardy na muže. Disclaimer, jsem zadaná 8 let ve vztahu, je to můj jediný partner za život, takže tyhle ty věci, co já teď budu zmiňovat, tak je to myšleno, kdybych teď byla single a teď by si hledala partnera. Za prvé musí být gentleman, to je prostě jasná věc, bez které se nikde nepohneme. Prostě jsme v restauraci, tak tu židli popotáhne, že aby si mohla pohodlně sednout, jak měla si sednout, tak mi ji zastrčí. Nějakým gentlemanským způsobem ano, chápu, že jako když budete někde v nějaký restauraci nebo tyhle, tak ano, můžeš mít takovýhle nárok na chlapa, ale co když to neudělá? To potom toho jako red flags a jako nazdar, že potom už jako nic, že žádný druhý rande nebude nebo tohleto. Ale hlavně nechápu jako, ona má přítele. Má přítele a teď bude vlastně říkat jako, jaký možnosti by byly, když by přítele neměla a tyhle ty standardy jakoby chci. Jdeme dál. Celkově chová se milé, vychovaně, prostě dává mi komplimenty, pomáhá mi s kabátem, jo, tohle to jsou jako úplně takové ty jako basic věci. Za druhé řeknu to, prostě peníze jsou pro mě důležité, musím mít peníze, kde bych si teď hledala. Takže je to taková mincovna, co do ní můžete házet mince. Čekáte, že budete mít nějaké štěstí a ono vlastně to štěstí ani tolikrát jako nepřijde. Že si myslíte, že hele, hodím do kašny tamhle minci. Ona je taková typická kašna. Hodím tam minci jako pro štěstí a že se mi třeba něco dobrého stane. Já když jsem tam házel jakoby v podstatě mince, tak se mi nikdy nic dobrýho nestalo. Jdeme dál. Partnera, tak zhruba bych našla někoho, kdo vydělává prostě zhruba 1 000 000 za měsíc. A teď, jestli vydělává 1 000 000 1 000 000 za měsíc. Tohle je věc, kterou já jsem slyšel už v mnoha videích, už předtím od těch reakčních kanálů a těch dalších jako věcech. 1 000 000 za měsíc. Kde toho chlapa jako seženeš? A když už, tak to musí být fakt jako profíci, který mají jako fakt velký firmy. A nemyslím si, že se budou zrovna zahazovat s tebou. Jako ty už jsou trochu na jiném levelu. A podle mě tohle to není jako standard. Tohle to je prostě jakoby věc, kterou ty chceš, aby ten chlap měl, nebo jako, aby vydělával prostě 1 000 000 za měsíc. 1 000 000 za měsíc, ty jo. Jako
pochybuju o tom, že lidi i v těch větších firmách, ano, samozřejmě úplně v těch obrovských firmách můžou mít obrat velký a všechno tady to a on si určitě může vydělávat tolik. Ale těch lidí je takovýhle procentíčko, že to nenajdeš. To je jak jedno zrnko v poušti v podstatě. Dobrý, OK, ale jestli máš takovýhle nároky, nevadí, jdeme dál. za měsíc a není gentleman, tak ho nechci. Ale prostě ty peníze jsou jenom takový jako pěkný bonus, protože chci nějaký životní styl, takže prostě zhruba to tak jako koresponduje. Dobře, takže ty chceš nějaký životní styl, ale životní styl se odehrává o to, co chceš ty v podstatě jakoby od sebe, že sama budeš to. To, že dobře, nějaký životní styl prostě jde o to, že chceš nějakým stylem nějak vypadat, že prostě něco věříš, nebo že prostě chceš dělat nějaký svoje koníčky, že chceš prostě něco takového. Jo, tohle je prostě jako životní styl, kterým se chceš vést. Ale do toho se prostě nezahrnují jako finance vyloženě, podle mě. Jo, že ano, já chci žít taky nějaký životní styl, že chci umět sportovat a tyhle ty další věci, nebo znovu zase začít posilovat, nebo natáčet tyhle ty videa, protože mě to mega baví. A prostě nějaký životní styl, jakože si prostě dopřát to, co chci, OK. Ale přece to je tvůj cíl, co chceš, který si chci splnit, tak ty máš vydělávat ten milion, nebo ne? Když si chci splnit nějaký sen nebo cíl prostě, tak přece si budu vydělávat já ty peníze, abych měl třeba 1 milion měsíčně, když jako pochybuju tady u ní, že bude vydělávat 1 milion měsíčně. A možná jí to i k tomu dokope, uvidíme, jako nevím. Ale i plno jakoby youtuberů, influencerů nebo tady to, tak si fakt jako měsíčně 1 milion nezarábají. Maximálně jako třeba Mr. Beast a tyhle ty další zahraniční youtubeři, který fakt jako jedou bomby, ale pochybuju o tom, že tady v České republice někoho takového najdeš. Jdeme dál. Momentálně, ale zase prostě bych se jako nezaprodala za peníze, prostě nebyla bych s mužem, který se ke mně chová ošklivě, jenom protože má peníze, prostě to pak je k ničemu, protože já mám za to, že peníze mají člověku dávat prostě pocit klidu, pocit svobody, pocit volby, možnost. Peníze nejsou všechno, holka. Ono jako pocit klidu a tyhle těch dalších věcích, to jsou přesně ty cíle, které si chceš nastavit ty. Za mě já si myslím to, že prostě jestli chceš něčeho dosáhnout, nějakého klidu nebo nějakých rozhodnutí, které ve svém životě uděláš, tak záleží přesně na tobě, kde ty ten klid najdeš. A není to rozhodně v penězích. Jako peníze ti umožní nějakou cestu. Ale není to to, že prostě jak budeš mít peníze, tak budeš mít jako klid. Tak to není. Já můžu mít taky peníze, prostě habaděj, můžu se třeba vykašlat na práci nebo na další jiné věci, ale prostě ty starosti stejně přijdou, jako, nebo nebudeš mít takovej ten klid, jako, který si myslíš, že ti jako zachrání peníze. Peníze nejsou všechno, holka, nejsou všechno. Volby, takže vlastně tohoto by se neslučovalo. S tím souvisí další věc, že to logicky musí být podnikatel, že jo, protože prostě když jste zaměstnanci, tak co si budem, prostě tam jako je dobré, když člověk má třeba jenom 50 000, jo, což já nechci nikoho se dotknout, nikoho prostě nehejtí. Jako, no, zaměstnanci to mají těžší, no, samozřejmě, ale ono taky záleží kde. Třeba v Německu tak se dá docela vydělat slušně, pokud chcete jezdit do Německa, ale jako normální zaměstnanci si natolik jakoby peněz jakoby měsíčně fakt jako 1 milion nedosáhnete, podle mě fakt ne. A jako co tady říkala, že těch 50 000, ani pomalu polovina Česka jako s 50 000 jako zaměstnanec taky jako není, jo. Takže bereme to tak jako, že třeba 30, 40 max. V Praze je opravdu třeba těch 50. Je to dosti možný, že 50 000 jako v Praze. OK.
tím je to něco, co já bych si vybrala, jakého partnera já bych si vybrala. Může kluk být hodný a přesto zaměstnanec? Ano, může, ale prostě nekoresponduje to s mým životním stylem. A tím životním stylem. Takže prostě, to je, OK, jak říkala, že když to bude hajzl, teda v tom případě, tak vlastně to nechce, ale bude vydělávat milion. A pak to bude hodnej kluk, nebo tohleto, ale nebude vydělávat milion. Tak jako co? Tak půjde radši za tím hajzlíkem, který prostě jako bude zmetek prostě v tom vztahu a všechny tyhle ty další věci. A bude si, ale furt bude mít ten jakože ty peníze má. Takže radši zůstane s ním, nebo bude s ním, než s hodným klukem, který vydělává 50 000, nebo že vydělává prostě, jo, když to fakt jako přetáhnu 100 000, jako, že s ním nebude, protože nesplňuje její standardy, což absolutně nechápu a divím se strašně tomu, jako. pádem bych nebyla šťastná, že jo, protože prostě jo, i když by byl hodný, tak může existovat i muž, který je hodný a zároveň který má peníze. Prostě člověk si nemusí vybírat. Ale peníze má i ten člověk, který je hodný a vydělává prostě jako 50 třeba tisíc, jako. A ne, není to prostě jako, furt má ty peníze, furt jako zajistí bydlení, zajistí si auto, zajistí normálně jídlo, všechny tady ty další věci. Do toho plus ještě může něco ušetřit a může mít na nějakou pěknou dovolenou. Ale jako tím, že jako člověk, který jako je hodnej a nemá tolik jakoby těch peněz, tak prostě je pro tebe in, jakože nic, že prostě nazdar, že jako to ne. Jako, ale tohle je tvůj standard, na kterém jako nechápu, jak si na něj jakoby přišla. A navíc to se nedá považovat jako za standard. To je požadavek na vztah. Požadavek, který chceš, aby ten člověk plnil. Jdeme dál. Ale to, že je podnikatel, to prostě není jenom o penězích, to je prostě to, že musí mít nějakou disciplínu, prostě, protože logicky musel se to nějak vybudovat, musí umět prostě s emocemi jako dobře nakládat, že jo, protože tím, že prostě se buduje biznis, tak jako pokud s emocemi nakládat. Takže mi chci říct, že prostě týpek, který bude psychicky vyrovnaný, který bude úplně jako v pohodě, který si řekne jako, že jsem úplně v klidu, sice mám tamhle miliardovou firmu, vynáší mi to docela dosti peněz, ale prostě jako s tím jsou komplikace a další jako plno dalších jako věcí. To není jenom jakoby o tom, že si sedne do křesla, dneska jsem vydělal další milion. Ne, ty musíš přece tu firmu, kterou máš jako živnostník a tyhle ty věci, tak musíš prostě nějak jako ovládat, že jo. Musíš řešit nějaký určitý problémy a tyhle ty další jiné věci. S tím se potom jako polčí i to, že bude furt jako na nervech, že nebude mít dobrou náladu, že tamhle musel udělat 15 000 schůzek prostě za den a tyhle ty další věci. A ty chceš jako po něm, jako aby byl furt jako míru milovnej, hodnej, jo hojky, broučku, jak se směl, co tohleto, jak se směla brouku a tyhle ty další věci. Přitom mu tamhle jakoby hoří prostě nějaká věc, která se mu stala a že může přijít třeba o pár milionů. Nevím. tomu děláte nějaké emoční jako přešlapy nebo nějakou jako by immature věc, jenom proto, že vy se nějak cítíte, tak to má vliv na vaše podnikání a to prostě jako dobrý podnikatel nedělá. Takže vlastně tam jako kdyby i ta emoční kontrola. A teď prostě zase takové ty základní věci musí vědět, jak se chovat k ženě prostě. Pokud zrovna jsem protivná, mám nějakou emoční chvilku, prostě musí to ustát, musí být ta opora, musí prostě opora, podpora a tyhle ty další věci. To je sice moc jako pěkný, ale jako co dáš ty jemu? Ty říkáš furt jako nároky na něj, jako z nějakého hlediska, že chceš, aby vydělával milion, že byl hodný, že byl pozorný, že ať ty máš jakou krizi, nebo máš PMS, nebo jak se tomu říká, jo, že prostě
máš nějakou krizi a prostě něco tě štve, tak chceš, aby tě jakoby pohladil, obejmul tě, řekl ti, ať je to dobrý, prostě taková ta psychická podpora a tyhle ty další věci. Ale co dáš ty jemu? Jako on chce jenom, jako co chce po tobě? Zaprvé musíš aspoň trošičku nějak vypadat nebo něco. Není to prostě, jako nechci říct, že je to něco za něco. To rozhodně ne. Ale prostě na tom vztahu to má být pade a napade, nebo prostě má to být vyrovnaný. Aby si mu i ty dávala to, co ty po něm žádáš. Asi takhle bych to řekl. Prostě pade na pade, prostě ty chceš po něm něco, dělej mu na oplátku to samý. Jo, prostě tyhle ty jako věci má to být prostě vzájemný. Má to fakt být prostě vzájemný. Poznat a vědět, jak mě uklidnit, tak prostě zabezpečit to, ať já se cítím v bezpečí. Prostě takže asi emoční inteligence by byl další bod. S tím souvisí prostě i komunikace, že jo, prostě rovnou komunikovat věci, pokud se mu něco nelíbí, prostě na rovinu to. Komunikace je ve vztahu velmi důležitá. Jo, musíte fakt jako, to i apeluju na vás, že prostě jako komunikace je fakt důležitou součástí prostě vztahu. A hodně mluvit. Takže tady v tom má jakoby holka pravdu, že prostě v tom vztahu se opravdu musíte jako domlouvat, vadí ti něco, nevadí ti něco, nebo takovýhle. Jo, takže jako v tomhletom žádná, že prostě tomhleto má prostě pravdu. Prostě chce, aby byl ambiciozní, aby pořád prostě viděl, že má kam se posunout, aby prostě chtěl se někam posouvat pořád a pořád. A také, aby byl muž svého slova, prostě když řekne, že něco udělá, tak aby to udělal, nejenom prostě takové ty plané řeči, rozumíme si. Takže tohle jsou jako takové basic věci, prostě to jsou jako moje pevné body, které já, kdybych teď si hledala partnera, tak prostě takhle tak by to vypadalo. Teď zase, já jsem měla to štěstí, že jsem prostě potkala svoji lásku už v mých 13. What? Bro, what are you talking about, man? Jakoby ve 13 letech první láska. Já jsem měl svoji první lásku taky ve 13. A rozhodně můžu říct, že jsem rád, že to nějak dál nepokračovalo. A jakože najdeš jako ve 13 lásku a řekneš si, že prostě ve 13 jakože jo, ten týpek vydělává 1 000 000, tak já s ním budu. Asi záleží, kolik mu je, jo, ale jestli to bude 13 a je mu 25, tak je to sakra jako divný. Dobrý, ale tohle přeskočíme, dobrý, tam už bylo všechno, co bylo řečeno a pustíme se teda dál. Podíváme se, mám to z TikToku, podíváme se na to, jaký požadavky má její přítel na tyhle ty věci, jako jsem na to velmi zvědavej. Vyžaduje, abych byla šťastná. A ano, není to přání. Vyžaduje to, aby ona byla šťastná. Takže on může být prostě v depkách nebo tahle ty další věci a ona si řekne, jo, to je dobrý, hlavně, že vyděláváš 1 000 000. Ani, ale je to takový, dejme tomu, requirement, protože samozřejmě rozmazluje mě, nemusím řešit prostě cenu nájmu, nemusím řešit prostě absolutně jídlo, dostávám. Jasně, že nemusí řešit prostě nájem nebo tady to, protože on to všechno zacáluje, protože co, on vydělává 1 000 000 měsíčně, že jo. Proč by se měla starat ty? Jo, takže na tebe nepadá vůbec nic. On to všechno zaplatí, takže ty chceš happy a tím to jakoby hasne. Ale jako furt mu musíš aspoň něco dát, prostě má to být vyrovnaný vztah, a ne, že prostě, kdy on bude dělat úplně všechno. A potom jako ty si budeš jako dělat free, prostě, že jsem volná, utrácím prostě peníze, ale ty utrácíš peníze toho přítele, toho svýho jako kluka. A on si řekne, jo, ona si koupila kabelku za 45 000. Super, no, hele, já jsem jí mohl asi třeba víc přidat, nebo tak. A prostě ty mu řekneš jako co? Jako co mu dáš na oplátku? Jo, jako, že no, ty jsi hodný kluk, že jsi vydal ty penízky, že prostě jako mám konečně na kabelku, kterou jsem chtěla, že prostě jako jo, děkuju ti, já jsem teď šťastná
Takže pro něj to vlastně znamená, že úplně vyhrál. Jako co ty mu dáš potom? Jo, jde o to, že prostě ten vztah má, zase opakuju, ten vztah má být prostě pade na pade, nebo jo, že prostě každý dává to, co dává. Já ti dávám prostě lásku, ty mi ji opětuj zpátky. Tak to je. Takhle má být prostě vyrovnaný vztah, že prostě jako ona si řekne jako, nevím, dám příklad, že prostě tady vydělává, ten týpek vydělává 1 000 000. Tak chci po té ženské, aby vydělávala 1 000 000 taky. Když má takový nároky na mě, tak chci, aby ona vydělávala 1 000 000 taky. Prostě jo, pade na pade, je to prostě stejný. Ty nároky, které chce ona po mně, tak já chci po ní. Jednoduchý. Dárečky, jezdíme na dovolené, výlety, všechno tohleto, takže on A kdo to samozřejmě platí, že jo? očekává, že já budu šťastná, že prostě budu mít takovou bezstarostnou hlavu a že mu budu dělat radost. To znamená vlastně často se usmívat, dávat mu to pozornost a vlastně taky mu tu hlavu svým způsobem dělat. Takže jemu stačí v podstatě jenom to, že on za tebe bude, ne že jenom jakoby platit ošacení, platit nájem, platit jídlo, platit různý dovolený, drahý restaurace, protože co jsem tak jako koukal, tak vlastně chceš jenom chodit do restaurací a těch dalších věcí, jo, protože nemíníš vařit a tyhle ty věci, takže všechno tohle to bude platit. A on na oplátku prostě chce jenom, aby si byla šťastná. Já podle mě si myslím, že tam čeká něco víc. Přijde mi to tak. Ale jako chudá kluk v tom případě, jako no. Lehčí, když je zrovna vystresovaný. Což vlastně hodně souvisí i s tím, že chce, abych byla vděčná za ty věci, že jo. Ale jako dává to smysl, že jo, protože když A jako proč by si vděčná být neměla? Jako ty říkáš tady, ano, je to smysl, jako že máš být vděčná za tyhle ty věci. To bych byl i já, jako kdyby tohle to dělala jako třeba moje přítelkyně. Ona dělá plno věcí. A nemůžu si stěžovat, jako. Jo, co se týká bytů a těch dalších věcí. Nemůžu říct ani půl slova na něco špatného nebo něco takového. Ale jakože jako na oplátku dostanu to, že mám dělat, že jsem šťastná a tyhle ty další věci. Takže týpek prostě bude dělat úplně všechno. A ty si řekneš, že na oplátku prostě jo, já budu dělat teda, že jsem šťastná. druhá věc chce maximum mého času. Takže například to, že nevařím, to, že neuklízím, to jako není jenom z mojí strany, to je i z přítelovy strany, protože on ví, že mi to zabírá hodně času a že prostě... Ok, jako, jak funguje vlastně česká domácnost nebo celkově tak nějak jako to, jo? Jsou ženy, které prostě jdou z práce, starají se o děcka, uklízí, vaří. Jsou prostě takové ženy, ty jsou prostě některý tak jako nastavený, který, jo, jak to bylo, takový to bylo, prostě blá, blá, blá. Ale jsou prostě takový ženy, který dělají tohleto všechno. Manžel, ten přijde s výplatou, sedne si na gauč, dá si to pivko a prostě lehne. Některá žena si třeba na to stěžuje, některá třeba ne, záleží, jasně. To, že má ten chlap třeba o něco větší dřinu, já se tady nebudu dohadovat, kdo má větší dřinu. Ženský to mají těžký, my to máme těžký. Fidli basta, jo? Ale berme prostě jakoby takový ten příklad toho, že prostě žena uklízí, stará se o děcka, když už nějaký jsou, tak se stará o děcka a tyhle ty další jiné věci. A do toho ještě třeba vaří a tohleto. Uklid má na půl hodiny, vaření má na hodinu, děti do toho lezou, starají se, bla bla bla, takže se stará všechno tohleto a stíhá to. Samozřejmě, když jakoby chlap není jakoby toho tolik schopnej, nebo to, jo, on okřikne děcka a tyhle ty další jiné věci. Ale je tu další věc. Dnešní vztahy, nebo aspoň tak mi to tak přijde, ten chlap se snaží, taky se stará o děcka, taky občas uvaří, jo, taky uklízí a prostě jako je to takový jako vyrovnanější. Je to normální.
Je to normální, prostě uklízet. Jo, prostě bydlíš někde, chceš to mít nějakým stylem pěkný. Samozřejmě můžeš žít i ve smeti, jestli chceš, ale to je čistě na tobě. Ale jakoby, jestli chceš, tak prostě, aby to bylo nějakým stylem pěkný, tak musíš uklízet a tyhle ty další jiné věci. Jdeme dál. prostě jíme třeba hotovky nebo z restaurací, než aby mi to zabíralo ten čas a byla bych z toho taková jako nějaká unavená, vystresovaná. On mě prostě hodně miluje, cítí se se mnou šťastný a chce tím pádem moji přítomnost, protože je šťastný. A ptala se Zo na to, nebo víš, jako mě by fakt jako vyloženě zajímalo ty jeho požadavky. Že fakt jeho požadavky by mě jako zajímaly. To je to, teď si tady dala přesně jakoby takový ten důkaz toho, že co si ty myslíš jakoby o tom, jaký on má požadavky. Ale neptala se to. Takže já věřím, že už jenom těmi nároky, a to jsem ani jako nemluvila nic o financích, bych eliminovala 99,5% chlapů. Přesně, to je ono, že hledáš člověka jedno zrnko v prostě velkým písku. Chápu, že máš takovýhle požadavky, nejsou to nároky, ale jsou to požadavky a tímhle bych to asi jako ukončil. Ta holka mě docela jako zaujala z hlediska toho, co tady vykládá a jako doufám, že třeba někoho takového najde. Samozřejmě ale nechápu takový ten důvod to, že mluví, že kdyby hledala přítele, když přítele má a ten přítel, co jsem tak zjistil, tak nejsou to její standardy, který ona chce. Nicméně, tímhletím pro dnešek končím. Já díky za sledování, dejte odběr, dejte like a uvidíme se zase někdy příště a rozebereme si další věci. Mějte se zatím, čau.